A nyní se zeptám ještě dalšího meditujícího Tomáše. Tomáši, jaká pro tebe byla dnešní meditace? Jak se cítíš? Cítím se dobře, byla zajímavá, bylo nás dost, takže to bylo hodně intenzivní a dneska se mi sedělo dobře, takže to bylo příjemné. Je něco, s čím se musíš vždycky při meditaci poprat, co musíš v sobě překonávat? Těžko říci vždycky, každý to sezení je úplně jiný, záleží od momentálního rozpoložení nebo vůbec od nějakého denního, co se za ten den, co přijde. Takže po každý to sezení je úplně jiný. Někdy jsou to třeba nepříjemné bolesti nohou, nebo to může být únava, že se člověk chce spát a je to po každý jiný, nedá se to říci. A jak dlouho praktikuješ? Praktikuji teď asi 3/4 roku. A je pro tebe zenová meditace něčím hodně přínosná? Tak určitě je přínosná sklidněním a hledáním odpovědí v sobě samém. A má pro tebe přínos to, že se meditace konají každý týden? Tak určitě je to určitá pravidelnost a řád, což je potřeba pro zem. Děkuji. Není na co.